Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bára Konetová. Bára Konetová, česká herečka, divadelní, filmová, televizní a teďko také matka. Už dlouho. A teďko máte takový intenzivní mateřský období, že jo? Takový intenzivní, no, od té doby, co jsme se neviděli. Od té doby, co jsme se neviděli, vy máte 3 děti? Přibyly další 2. Takhle, vám přibyly 2, mě jedno nebo žádný? Já nevím, kdy jsme se viděli naposled, to jedno. Už je to asi 5 let. 5 let? No tak já jsem mezi 0 a 1. Mě teda přibyl nejstarší, to je taková divnost. No. Ale vy teďko máte teda 3. Tři holčičky. No ale mezi tím si vždycky odskočíte hrát, že jo? Tak občas, no, občas málo. A váš pan manžel, to je taky známý muzikant? Pavel, ten má práce dost. A ten má práce dost, ale zrovna jsem si říkal, tak on v rámci těch koncertních turné a tak dále, to je pořád pryč asi, ne? No, není zase úplně pořád pryč. No pořád, ne, nepřetržitě, ale často, ne? Bývá často pryč. No, a zvládnete to bez něj? Já? Myslím, naprosto bez problém. No, vy jste to řekla až rozářeně. No, nevím, jestli měl radost z toho. Ale no, naopak, on má radost z toho, že já jsem samostatná žena. Tak no, on by nemohl mít vedle sebe ženu, která by říká, kam zase jedeš, jak dlouho tam budeš a vůbec s kým tam jedeš a tak. Ne, já mám ráda svůj klid, on si odjede, taky na nás vydělává, takže já to respektuju a ctím. Ano, ne, tak to chápu. To člověk hned má větší pochopení. No samozřejmě. No ale vy žijete na nějakém mlejně někde nebo co? My žijeme, my žijeme v Netvořicích. Ale jako na venkově trošku teda je to ne. Trošku úplně. Dost, na venkově je to asi 40-50 kilometrů od Prahy. Dobře, čili vy musíte jak si zvládat i takový ty práce hospodyně? To k tomu asi tak jako k mateřství patří i práce hospodyně. No ne, no k mateřství, dobře, tak to dám ohříváček, já jsem dělal děti taky, že jo. Tak ohřeju mlíko v tom automatiku, dám na 30 stupňů, pak to dám mladýmu, má na dopoledne hračku. Pak zavolám babičce, že děti tak jsou to mladoví. Mají muži. No ale počkejte, ale já myslel to, že vy máte práci se správou tam toho hospodářství, jak si tam, kde bydlíte, nebo to není takový? Když to je mlejny nebo co? No, to je samozřejmě takový, máme velkou zahradu, ráda se no, právě starám třeba o tu zahradu, máme poměrně... Hleďte, nechte tý falešní idylky, tak vy se radujete, že manžel je půl pryč, všechno ráda zvládáte, hrozně vás baví, že máte hodně práce, že máte velkou zahradu. A já vím, že je to báječně a teď pravdu. Takže, co s tou zahradou? Zahradu miluju. No miluju, to je spustlá aspoň, nebo jak to není, vypadá? Není, je krásná, teď jsem sázela úplně, všecko jsem odsázela. Máte 3 květinách. Děti a ještě sázíte? Sázím, no oni sází se mnou. Sofinka mi občas něco vytrhne a zničí, na ní trošičku zakřičím, ale... Ale jinak... zvládnete i zahradu teda? Zvládnu si, myslím, že i zahradu. Já teda vstávám v 5 hodin ráno, to je pravda, a končím tak jako kolem 10. To je porucha. Jsem tady měl na to paní odbornici a každý, kdo se budí brzo, je nemocnej. Mně se nechce teda vstávat v těch 5 hodin ráno, to teda upřímně tak... Pardon, Ivane, vy se taky budíte v 5 ráno? Dneska ráno, jo, no, 5 hodin. Dneska ráno, jo, to vypadá, že se všichni budíte v 5 ráno. Ale to se nedá jinak stihnout, ty děti. Ale já to stíhám krásně. No, vy možná, ale... No, co máte za program na dopoledne? Teda děti ráno nakrmit, oblíknout, no a pak? Tak ráno v těch 5 hodin, teď už není zima, tak nemusím zatápět, tak pak jinak připravím věci pro všechny boby. Určitě vás strašně baví zatápění, že jo? Baví? Ráda si nařežu dříví na štípu. Pak si s radostí hodím uhlí do uhláku. My nemáme uhlí, my máme jenom to dřevo. No, tak dobře. Čili naběháte si se radostně s dřívíčkem. Ano, a to máme hodně schodů, takže já... Zlaté schody! Bože, můj hurák je kamnům do 5. patra. Ano, čili si zatopíte v 5 ráno. Ano. To je nádherné, já bych nevstal vůbec. Jsi vzal tabletu na zahřát. Čili vy ráno vstanete, zatopíte. Zatopím, pak připravím snídaní, pak připravím všechny... Něco většího k snídaní předpokládám. Trošku někdy si pečino. Zavaříme. Něco... Hrnce rozjedeme. No, ono je lepší si navařit. Děti, či babči, či máme k snídaní.
Ono je lepší si to udělat ráno. Ne, to jasný. No, protože pak ty tři děti vám ne, ty vás nenechají vařit. Dobře, čili ve 12 třeba. Připravíte snídaní. Připravím snídaní, připravím si v oběd v ideálním čase. Čili vy od 5 do 8 máte celý den ready už. Já musím. No a v kolik budíte dětičky? Děti budím, tu nejstarší, ta chce vstávat taky brzo. Ta taky má nemocná, asi malička. Tak tu kolem 6, čtvrt na 7. Pozor na sociálku, hele. Ty děti mají právo na odpočinek. Ona chce, já bych ji nepoděl. Ona chce? Jak se to pozná? Tak brečí, až vstane, jo? Ne, ona je ráda se mnou, protože to je v podstatě jediný čas, kdy ta nejstarší mě má jenom pro sebe. Aha, čili ta chudinka vstává takhle, aby vás měla pro sebe, pak stanou ty další dvě. No, ty vstanou různě, někdy o čtvrt hodiny později. Až takhle si vylehává. No, jsou to malý holčičky. Chrapou nihy, až do čtvrt na 7 se vyvaluje. No a od 7 jste všichni zhůru? No. A nezdá se vám to zbytečný? Nezdá, no tak v 8 už musíme být rozvožený, no někdy. Jak rozvožený? Jako do jedna škola, no. Druhá jde do školky, ovšem to není škola, ona chodí do mateřské školy, takže jedeme ano. Taky do školy, no to je poměrně je daleko, to je 20 kilometrů, takže já to musím mít všechno připravený. No a pak chcete lehnout na chvíli asi, ne? Lehnout? S tou malinkou, ne? Bucnete si malinko, ne? No v těch 11 večer, tak jako ano. Ne, co děláte potom? Tak děti jsou ve škole, navařené na obě, to jste říkal, odvezu že... tu malou, vrátím se, to trvá tak hodinu, mezi tím, někdy díl, protože musím nakoupit, že jo? Takže nakoupím. Schutí do tašek nákup. Mezi tím a těžký věci, pití, hlavně pití. Mlíka. Aby mlíka. To bylo těžký. No, mlíka. To je největší zábava. A konzervičky pro ty malý. Plechový a hodně těžký. A plíny a tak jako aby to bylo hodně. Ano, hodně no. Tašek, aby hodně byla zábava. Jsme velká rodina, tak. A jedete s tím domů. Jedu s tím mezi tím dvakrát, tak přibližně přebalím tu malou, dám jí rohlík. Jo, ona tam nám zůstala, ta malá. Mně malinko Pauky vypadla z hlavy. Pauky takhle pořád jako podávám nějaký mlíko, etě jablíčka. Ona už začíná i takhle, etě, ona už mluví. Dobře, takže, no dobře, a teď přijete domů s nákupama, mezi tím maličkou, no a teď co doma? Teď co doma? No doma vyložím ten nákup, mezi tím ona mě tahá za nohu, pak potřebuje spát, takže jí musím dát oběd, dát jí mlíko a jít jí uspat. Kočárku ještě? No tak to udělám, dva drncance a spí, ne? Den a spí. A když ne, ta prostřední, tu jsem ani nemusela drncat, tu jsem takhle vyndala ven a už spala. No. Ještě spala dřív někdy, než jsem jí už v kočáru už spala. No. Tadle ne, tadle ta je po mně trošku energii. No dobře, a teďko to máme už malinká, odpoledne teda. To nemáme odpoledne, to máme teprve 12:30. Taky když je Pavel doma, tak musím jemu dát. Prosím vás, ten Pavel, to si představuju, tak vy tam tak lítáte po baráku s těma nákupama, s tím vším. A najednou za čtvrt roku se v dálce objeví Pavel. Se svým futrálem na violu nebo na housle, jak ze Strakonického Dudáka. A říká, už jsem tady, co pak je tu nového? Chybí vám tam něco na tom venkově, nebo jste tam šťastná? Občas mi chybí Praha, zvlášť s těma kroužkama, je to složitý, protože to dojíždění... No, kroužkama, a co společenský život taky trošku? Společenský život. No. Jste tam nějak úplně uvízla, nebo co? Ne, já jsem vyrostla na vesnici a v podstatě do svých 5 let, než se mi narostl bratr, to jsou ty věci, no, vidíte, narodil bratr. Dneska jste stávala ve 4, ne? Ne, to je normální, už takhle večer to už. A narodil bratra, jak jsem byla dost sama. Já jsem v podstatě poměrně samotář. Jo, takže mě to vyhovuje. Vám to vyhovuje. Jediný, co mě vlastně na tom venkově vadí, je to, že strávím strašně moc času v autě. Tím rozvážením těch dětí. Jo, to je jediný, co mi vadí. Čili když je Pavel na turné dlouho, tak vy jako samotář jste taky spokojená vlastně. Jo, je to divný. Není. Ne. Ale je to zvláštní. Bára Kuretová.